Takže čusbus, tady vás Baltazar u mého dalšího let's play. Ano, dalšího let's play. Tento let's play jdem za Wukonga do jungle. Tým máme asi docela dobrý. Oni mají Alistara na midu, okay. No, uvidíme, jak se to vyvrbí. Takže Wukonga, vím jak hrál, už jsem párkrát hrál v jungli, hned vám vysvětlím spely, jak se to načte. Doufám, že to neposeru. Možná budu dneska takový unavenější, protože jsme měli ve škole turnaj a já jsem úplně mrtvej. Takže se budu snad něco zahrát. Tak půjdu spát. Tak jo. Všichni mají 100%. Jop. Takže se čeká jenom na Riot. Rito. Tyjo, měsíční přízrak, jen co slušný skin. Tak jo. Jinak lidi vám chci připomenout, ještě než začneme hrát, tak se podívejte na můj předchozí vlog. Zvu vás tím vlastně jak teďka, tak tím vlogem vás zvu na svůj narozeninový stream, který se bude konat ve čtvrtek. Co si koupit? Mačetu nebo toto? Asi začínám na redku, tak můžem toto. First time Kalista. Tak to je paráda. Takže jo, Wukongova pasivka. Takže prostě čím víc je u Wukonga enemy hráčů, tím je víc tanky. To asi tak jednoduše bych vám to vysvětlil, řeknu vám to takhle, aby to bylo trošku náročnější. Za každého čempa enemy, pouze enemy, ne vaše spoluhráče, za každého enemy čempa, který je u Wukonga, je to do téhle vzdálenosti, tak Wukong má 4 odolnost vůči, a prostě 4 armoru a 4 magic resistu navíc. Takže čím víc, třeba když na něho bude 5 hráčů, tak 4x 5 je 20, takže bude mít 20 armoru a magic resistu navíc v teamfightech, třeba když tam bude 5v5. Děláš ty piče. Se nakundoval. Nic. Tak. Další spell je Qčko, Wukongovi prostě se naběhne taková prostě mrdne jakoby tou hůlkou, dá to nějakou damage a hodnotu nepřítel obrnění o 10% mín, takže prostě to dá průraznost magie o 10%, jakoby se dá říct, ale pouze na 3 sekundy. Včko je, že Wukongovi to udělá klona. A vlastně po chvíli ten Wukong udělá klona a vy vidíte jenom toho klona, ale ne Wukonga. Ten klon stojí na místě, nemůžete s ním hejbat nic, po chvíli vlastně co on zmizí, tak dá nějakou miniaturní damage, o které je skoro škoda mluvit. Ečko, jak jste teďka viděli, prostě Wukong dokáže zasáhnout až 3 cíle, což je dělaný asi přesně do jungle, nebo nevím. Dokáže zasáhnout takhle maximálně 3 cíle, víc nedokáže a poté se mu zrychlím, myslím, attack speed, ne, jo. Ne, rychlost útoku, ne, attack, jo, attack speed, no. WTF? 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 Co to je za pičovinu, kurva? No. Vadí. Musíme to ještě jednou. Jo, fakt jsem už Wukonga hra. Nevím, ale měl jsem vymačen všechny potěky, nevím proč mě ta kurva bere tolik, to je bez tak tady tou sračkou, co jsem si vzal. No to je jedno, vrátíme se ke hře. A ultina se Wukong roztočí tady v téhle, jakoby, tohle. Se prostě roztočí tou hůlkou, všem, co jsou vevnitř, dává damage a plus, když ho trefí poprvé, tak ho knockupne. A to je tak všechno. Co bych vám k tomuhle čempovi mohl říct. Chcípli jsme v jungli, takže paráda. Renek to přežil s hovnem. Lol. WTF.
Já prdele, já nemám co říkat. Tak jo. Jo, vidíte on vás. Samozřejmě, když jakoby dáte auto a tak, nebo použijete nějaký spell, tak vás to hned zviditelní, když ten klon nezmizne, ale jinak jste neviditelní do té doby, než zmizne ten klon. Toho nezabiju. Radši to zkusíme na... Oh. Co je taková? Zmrde. Takovej flash, vole. Bot. A oh, nebudu na něho dávečku, možná bych ho zabil, možná ne, riskovat se mě to nějak nechce. Já nemám manu. A tak vytáhli jsme z nich flash, takže... Good job. Flash se vždycky hodí. Nice, já mám assist. Pojď. Další kill, paráda. To už sice mám hovno, ale tak Leony jsem se myslím ani nedotkl, takže... Jak jsou Ečo kvůli cleanu v jungli? Kdybyste se ptali. Možná na topu, nevím. Měl jsem na výběr si vzít top nebo jungle, ale za Wukonga už říkám, že jsem spíš hrával jakoby jungle. A to redko prostě se jenom nepovedlo. Tak paráda, koupíme si hned dva nožíky. Na nějakou tu dimáš. Nice. Duti, my friend. Ale ještě tam nejsou. On nemá ulti, vole, tak to zabiješ. Yeah. Yeah. Proto jsem se hnal k tobě, vole, abych ti pomohl, ne? Yeah. Když jsem taky umřel v džungli. Ne, hovno, ne, on třikrát chcíp. Kokot. Jednou na tom diveu, jednou na botu a teďka na midu. Já se jdu podívat sem. No. Takové vyrovnané. Nicméně jak já tam dojdu se svým smitem. Ty vole, on má heal. Vedle. Free kill. To je miluju, když jdu takhle na free kill a můžu si ho vzít. Good job. Ty vole, bot si to dává. A v tom přichází Lee Sin.
No, jako zachránila, řekněme. Lol. Lol. Chtěl jsem říct, zachránila Lisi, zachránila Trisha, ale ona chcípne, ona si... Nějak se mi nezdá, že by to jeho jela opravdu poprvý. To ať říká někomu jiným. Jinak moje taktika u gangování třeba, co bych mohl říct za Wukonga, je prostě, jak jsem použil tady dvojitý Včko, to trvá, nevím, 1,5 sekundy, než to zmizí. Takže vy máte prostě 1,5 sekundy se k někomu přiblížit, jo, což je hodně docela, abyste třeba z, tady z buše přešli za 1,5 sekundu, jste tady, jo, což vám pomůže úplně krásně gangnout. Pak normálně Ečko, Kvěčko, ulti, zarec, vole, kýlec, easy vinec. Ty on má osmičku. How? How? Já tam nejsu, jaká. Fajn. Jdem zkusit nějaký. Já nevím, Renek to nemá šestku, vole. Takový moc. Moc greedy. Já zkusím zabít tady Lee Sin v jungli. Možná budu taky moc greedy, ale. No jasně. Ježiš, Alistar. Help. I need somebody. Help. Everybody. No to takhle mě nedoženeš, kámo. Jsem si říkal, kam ten Alistar zmizel, tak... On si backuje, nečumí na mapu, už si nakupuje, takže v pohodě. Přesně tak to mám rád. Ráda. Top už si to taky dává. Ale... Co se stalo, že náš OP bot zklamal? Cash? Moc jim nezbyl asi nějaký divey. Ty jo, tak to má štěstí jako prase. No, tak si jim tam zastavíme, no. Renekton je v ripu. Wait on me, bitch. Wait on me. Yeah. No nevadí, no flash, kill, wurf. No nevím, to Alistar, ale já se na něho bojím, protože když on mě hodí knockout a mě mrdne pod turetu, tak já jsem v prdeli, protože on mě tím dá půlku HPček a tureta už mě dodělá. Varda, ok. Já si půjdu nakoupit, mám jít jak prase stejně. Teda peněz itemu nemám. Bacha, Lee Sin. Nevím, co si koupím. Půjdem damage. Tým nás tahá, takže můžem si dovolit jít prostě damage. A fuck it. Samozřejmě, kdybych měl nějakou vyrovnanější hru, tak bych jel tady asi tyhle itemy prostě do tanku, možná ještě bych koupil Black Cleaver, abych měl taky ještě nějakou tu damage v ultině třeba. Ale nic víc bych nejel asi, lidi. Ten Lee Sin je hloupej. Lee Sin je bad. Jsem lepší jungler, vole. Kurva. I když on nechci plná redku. Stane se i lepším. Tak co je? Help. Yeah.
Ráda. Já tam skočím Renekton, protože ten je asi takový jediný, co nepušuje a tu linku ještě nemá zase tak vyhranou. Tím nechci říkat, že je jako noob, ale víte, jak to myslím, prostě on má 1-3 a tak jo. Tak je to noob. Ne, není. Já mu pomůžu, bude mít 2-3. Tady ukazuje, že Vardu tady měla, už tady není, takže tady taky. Tu Vardu tam zrovna dal. Nicméně já budu víc co na opíce. Zkusíme si to. Moceť. Když si nahraje split pushing. Weekend dive. No to bych moc nevěřil. On nemá manu sice, ale... Easy. Jsme si blůčko redko začneme zase gangovat. OK, no tak. Ještě zabijem toto. Harolda. Hajzlo špinavý. Co je hlubičku? Sedám na to, nebudem to dávat, když tady je už Graves a spolu. Bacha. Sedám na to. A já mám chuť toho Lisena zničit. Je, yeah. Vedle, všechno jsou skillshoty. Já mám ulti už. Ale jako nějak se mi tady nechce, vole, ztrácet čas zbytečně, aby jsme se tady, vole, s nima handrkovali v džungli. Si můžu vzít už redko a jít třeba na bot nebo něco takového. No, tak dive. Můžeme si to dovolit. Pojď, Lísine, naskoj si ke mně. Oj, co ty tady? No. Ten si... Ne, to je tak, vole, když ti hráči spolíhají prostě na to, že on se neflashne a vyhážou ty spely všechno úplně, vole, naraz. Not bad. Ten Alistar nás tam úplně zmastil, nás trefil všechny. Nás trefil úplně všechny. Já jsem si mohl koupit. No, fuck it.
Ty piče. Tak jsme v prdeli. Ne. Ne. Pojď. No, tak to by nesměla ještě praska, směla stakovat. A nevadí. Ne. Možná bych měl začít ty tanky. Si tak říkám. Alistar posral kombo. A na se. Jsou kleine. Ještě, že přišel ten Graves, když on se tam nikoho nedotkal. On je to i jako o psychice, no. Když si to vezmete prostě, že se bojíte do nich jít, protože vidíte, že jste 3 versus 4 a i přesto vyfajtíte, ale prostě když dojde ten čtvrtý, tak se cítíte hned jako vyrovnanějc, no. Škoda, že jsem neměl ulti v tom teamfightu, to by jako dopadlo ještě líp. No, vemte si blůčko. Fajn, ale začneme stavit už nějaký tanky. Protože ta hra se neukázala, že možná bude těžší, než vypadá. Takže si nebudeme hrát zase na takový šulíny a trošku. Trošku postavím nějaký armor, životy. A jenom, když ta Alistar nás nenadhodí všech pět, tak by to mělo jako být asi pro nás lepší. Nice. Já jsem musel jít pryč, protože jak prostě nejsou tanky, tak bych to ještě nevyfajtil jako. Už tak jsem mu přežil s hovnem. Easy. Easy game, easy life. VTF, oni měli AFK, jo? 3-1. Asi někdo rejčit, no, nebo nevím, nicméně GG, well played, tohle bude všechno pro Let's Play za Wukonga, ještě jednou vám připomínám stream ve čtvrtek, narození novej, slavím 18, tak se dostavte, bude švanda. A to je tak všechno, takže já se s vámi loučím, doufám, že vás Let's Play bavil, říkám, že jsem unavený, už se těším, až si lehnu a půjdu spát ještě počasí, vole, nejradši bych vám to ukázal, jak je tady zatažený, divím se, že nechčí je, vole. Takže jo lidi, já se s vámi loučím, moc děkuji, že jste se podívali na Let's Play. Takže zatím zdarec.